Dobře? Pojďme se podívat, čete. Pojďme se podívat. Ticket sold out days ago. Oh, that's too bad. If only there was someone around with tickets to sell, I'm sure they would be willing to make a deal. For gold. At triple the face value. I will pay for that. Justice. What? Raffle tickets! Get your raffle tickets! Everyone gets a raffle ticket. Keep it ready for halftime. We have the greatest prize anyone's ever seen. Oh. Get your raffle! Wow. For justice! For justice! For justice! Wow. Mně se strašně líbí, jaký Blizzardě dělají a tyhle ty proma. To se strašně jakoby s Wronchim strašně daří tohleto. Ale teda, to se dělají legraci, ne? Jako teda naprosto objektivně, vidíme, tohleto přijde. Jakože to je úplně neuvěřitelný. Počkat, to je kamonka? To je kamonka. To se asi úplně z... Jo, krásný příklad. Frny, tohle je vlastně normálně magicová mlha, která akorát nemá ten instant v sobě zabudovaný. Ale... Jako tam jde o to, že v Hearthstoneu tenhle ten efekt je úplně jako absurdní, protože vy, když budete hrát nějakého kontrolního paladina a teďko si zahrajete prostě ve svém kole, třeba timeout board clear, protivník vás procne a vy potom mu dáte zbraň do faceu. Jako to je úplně šílený tohleto prostě. To mi teda přijde fakt dobrý. To se mi strašně líbí, protože tohle by mohlo Paladina pušnout over the edge. Jakoby ve všech směrech najednou. To se mi fakt líbí. To se mi fakt líbí. Jako teda samozřejmě uvidí se, jo? Může se stát to, že ta meta bude třeba jakoby hodně zvláštní, že to bude nehratelný, ale teda přijde mi, že tohleto prostě nemůže být špatný v žádný metě. Když hrajete v nějaký hodně agresivní metě, tak vám to dá prostě jedno kolo a vy se tak můžete vyléčit. Když hrajete v nějaký hodně kontrolní metě, tak vám to dává prostě prostor jakoby... Jo počkat, tady ale jeden problém je a to je to, že ono vás to nechrání proti fatigu. Protože ono to skončí na začátku vašeho kola a zabije vás fatigue. Interesting. No přijde mi, že to je fakt dobrý, no. Na první pohled. Jako za 2 by to bylo už úplně broken, protože even paladin, a za 4 to být taky nemůže, protože opět even paladin, no. Počkat, kámo, teď to je ještě daleko lepší, protože já můžu zahrát timeout, jsem imunní, zaútočím zbraní, v ten konkrétní moment, co já zaútočím tou zbraní, tak už jsem imunní, a pak mám celý další kolo, kdy jakoby nemůžu umřít. Ty bláho, wow. Jediný teda problém té karty je v tom, že to nebude fungovat ani v od Paladinovi, protože to je agresivní balík, a nebude to fungovat ani v Even Paladinovi, protože to je za 3. Takže musí tady vzniknout nějaký jiný balík, který bude prostě tohleto moc využít. Nice. Pojďme se podívat po nějakých nových kartách, co tady uvidíme v té cinematice, v tom cinematiku, tyjo. Je tady, že bychom se tady podívali po nějakých nových... Mně se strašně líbí, jak Wronchi pořád používá ty samý modely prostě. Valíra a Jane mají ty největší kozy, které se tam můžou mít. Všichni mají ten samý výraz. Ticket sold all days ago. Oh, that's too bad. Počkat. Toto je Blood of the Ancient. Toto je Blood of the Ancient, tady vzadu. Je to tak, ne? 9.9/9. Tohle je Confesor Palatres. Tohle je Confesor Palatres z těch starých videí. A... Ty vole, teď už mám tady jako fakt problém. To skoro jako přečíst. Tohle je Doomsire. Tohle je... to je nějaký týpek s rukama nahoře. Ejo, ruky nahoru, ty vole. Takže to je fifko. Tohle to je Morgl. Tohle to je ta 3.5 klerik, která se buffuje z TGT za heal. O 2. Takže pak je to 5.5, 7.5, 9.5 a tak dále. Tohle to je Stonehill Defender. 1.4. Tohle to je druhý Stonehill Defender. A tohle to jsou nějaký... Tohle už fakt nevidím, to už nepřečtu. Jo, pak teda druhá varianta je to, že ten ročaj kledik, no jasně. Ale teda tyhle ty malý píčoviny, to už je fakt moc malý. If only there was someone around with tickets to sell. I'm sure they would be willing to make a deal. Máme tušení, kdo to je? Čete tohleto? Já přemýšlím, jestli bychom ji mohli někde najít, ale já mám takový pocit, že bychom takovouhle kartu ještě neviděli, ne? Když se podívám na Hearthstone teďko. Zarya! Zarya. OK. Let's see. Já se podívám na karty. Maximálně, že by to byl tady Switch Striker, ale o tom teda dost pochybuju. Ne, nevidíme ji tu. For gold. At triple the face value. I will pay for that. Bože. No, tak mě to ještě zajímá jedna věc. Prájo, a vy ostatní, který se vyznáte v těchto těch kozatých, rohatých holkách, co to je za drnájku tohleto? To nebude asi IRL, ne? To bude nějaká úplně jako random drnájka tohleto. Nebo teda, jestli to jako vůbec je drnáj? Jaký to tady má názor, chat? To by mě se také jako zajímalo. Je to náhodný Lightforged. Jo, to asi souhlasí, no. Jo. Na ty karky není background expanze, protože tohle jsou jakoby koncept arty, kdy tam není ten background kvůli tomu, že to právě lidi dávají do videí a tak dále. Když ty Blizzardy dávali kartu na recenzi, tak tam taky nebyl background ty expanze. For justice. Tak tady jsou zase nějaký úplně jako random trollové. Raffle tickets! Get your raffle tickets! Everyone gets a raffle ticket. Keep it ready for halftime. We have the greatest prize anyone's ever seen. Oh. Get your rap! Ah. For justice, for justice, for justice, for... Jo, a tady teda nahoře leží Valíra. A tohle to je 1/4 Stonehill Defender. Jo, zase. A všichni ostatní vypadají úplně nadšeně tyjo z toho. Nice. To se strašně podařilo tohleto. To se fakt podařilo, líbí se mi ta karta. Ta karta je přesně taková, jaká má být prostě. Ona evokuje nějaký deckbuilding, má smysl, je opravdu hodně silná, ale zároveň bych neřekl, že to je karta, která rozbije hru jako. A to je prostě úplně něco ideálního, co jsme tady moc krát jako nevěděli.